Takže se ještě, dejme tomu, ptám trenéra, protože se to týká sportu, tak aby mě mohl ještě něco poradit. Pamatujete si něco z dnešního rána? Jo, tak to ještě nevím. To se uvidí. Dobře hrát, jestli to na feronu mám chvíli. To znamená. Dělám, abychom s vámi zastřelit, protože já nemám rád, když jsem o tom moc pomoci. Zastřelit? Tak já pojedu s vámi. No, nejde to, no, jasně, no, nejde.